Na tomto místě, abychom si přiblížili problematiku úspory energie. Začneme z nadhledu. Takhle vypadá zeměkoule, když si ji vyfotíme v noci. Je vidět, kde se svítí víc a kde zase míň. Podle toho, jak si kde svítíme, se vrstevně odráží, na kterých místech se máme dobře. Je třeba si uvědomit jednu věc. Zvykli jsme si na nějaký standard a dneska všechno kolem nás je spjato s výrobou a spotřebou energie. Realita našeho světa, možná smutná, je to, že 20% vyspělých území spotřebává 80% zdrojů energie, co se týká i elektřiny a naopak. Otázka je, co když se bude zbylých 80% světového obyvatelstva chtít mít stejně dobře jako my. Pro dnešní dobu je nejvýhodnější jaderná energie, což můžeme vidět z tohoto grafu. Podle statistik v roce 2035 dojde k rapidnímu poklesu těžby z důvodu jeho vyčerpání. A jedinou výchozí cestou budou jaderné elektrárny a obnovitelné zdroje. Největší problém, který nám jaderná energie přináší, je jaderný odpad. Řešení pro český stát je hlubinné úložiště. Avšak žádný z českých starostů se nechce do tohoto projektu zapojit. Do fosilních paliv můžeme zařadit ropu, zemní plyn a uhlí, ale účinnost přeměny energie je dosud nízká. I v nejmodernějších elektrárnách se pohybuje kolem 50%. V současnosti je snaha ustoupit od fosilních paliv z ekologických důvodů. Snaha o očistu přírody od oxidu sírového a oxidu dusnatého a prachu a dalších nebezpečných škodlivin. Nejběžnější způsob využívání vodní energie je proměna energie elektrickou. Toto se děje ve vodních elektrárnách, kde voda pohání turbíny, jen jsou hnací jednotkou rotorů elektrických generátorů. Hotový produkt se rozvádí dále do míst potřeby. Poslání vodních elektráren je zejména v naší zemi, kde není dostatek velkých vodních zdrojů, pracovat jako doplňkové elektrárny k velkým energetickým kolosům, kterými jsou tepelné elektrárny na fosilní paliva nebo uran. Jak funguje solární panel, na jakém principu? Tak solární panel existuje na principu ohřevu rour nebo trubek, které jsou z mědi a které jsou v tom solárním panelu, které jsou za sklem a přímý paprsek působí na rozehřatí jednak skla a jednak těch toho potrubí, které je pod tím. Myslíte si, že je pro vás přínosný? V každém případě je k tomu dost velká úspora, pokud jsou sluneční dny, takže ať je to zima nebo leto, funguje to stále. Na slunečním panelu záleží, kolik je slunečních dní v roce. Je těžké sehnat dotace na tento projekt? Dotace se na tento projekt sehnat dají, není to až tak velký problém. Velký problém je ufinancovat celý projekt, ufinancovat a pak získat ty dotace.
Popsal byste nám prosím, co tady vidíme, ty boilery a různé budíky? Tak tohle to je elektromagnetický ventil, který propouští teplou a studenou vodu, která cirkuluje a která prochází tady tímto boilerem. Pokud je sluneční teplota vyšší na slunečních panelech, tak tady tento boiler propouští tu teplou vodu, čerpadlo to čerpá a přečerpává to přes boiler, který je 200 litrů vody, a zpět ho tlačí zase studenou vodu do těch panelů. Jestliže teplota je pak z panelu nižší, tak tady spíná termostat, který vypne čerpadlo a tím se okruh zastaví až do té doby, než se zase sluneční panely nahřejou, a tak to cirkuluje dokola. Uvažujete ještě o nějakém jiném solárním panelu, například pro váš elektrické potřeby nebo? Solární panely jsou výborná věc, uvažuju ještě, až podle těch výsledků, které jsou ty solární panely pro výrobu energií, jaké z toho výsledky budou, a pak uvidíme, jestli to budou instalovat taky. Vítr vzniká v atmosféře na základě rozdílu atmosférických tlaků jako důsledek nerovnoměrného ohřívání zemského povrchu. Technicky využitelný potenciál energie větru se odhaduje na 26 000 terawatthodin za rok. Egypťané používali tuto sílu větru k pohonu lodí již před 5000 lety. První prakticky využitelnými zdroji se staly větrné mlýny používané k mletí obilí. Větrné elektrárny mají šanci stát se jedním ze zdrojů, který nahradí systém uhelných elektráren. Sami však nemohou velké zdroje úplně nahradit. Dokladem rozvojového trendu větrné energetiky v České republice je dosavadní růst výroby. Zatímco v roce 2005 představovala roční výroba 21,3 GWh, v roce 2006 to již bylo 49,4 GWh. V roce 2002 představoval výkon instalovaných větrných elektráren 6635 kW. Koncem roku 2006 to byl již desetinásobek. Výhody větrné energie: nulové náklady na palivo, solární a větrné zdroje energie se mohou vzájemně doplňovat, jejich přeměna na elektrickou energii obvykle není doprovázená produkcí emisí, zvládnutí technologií výroby solární či větrných elektráren přináší nová pracovní místa a ekonomické výhody. Nevýhody větrné energie: zhruba poloviční životnost větrných a solárních elektráren oproti tepelným či jaderným, vyšší investiční náklady na jejich výstavbu, kolísání výkonu těchto zdrojů energie.